Takže čest lidi, tam jsme nové verze GTA 5 a jo, konečně GTA 5. Teď dlouho nebylo video, protože nevím, potřeboval jsem, měli jsme teď hodně takový, nebudu vám říkat co, ale prostě jsem neměl čas moc natáčet, ale teď už čas mám, takže to je všechno na starý koleje a jo, dneska je GTAčko. Zítra bude Fortnite, pozítří GTAčko, pak Fortnite, a až dotočím GTAčko, tak bude asi něco jinýho. Nevím co, přemýšlím, jestli Watch Dogs, Mafia, nebo Far Cry 5, nebo Way Out. A my už jsme tady vlezli dovnitř a toto je mise nějaká. Asi, jako to je mise, ale... Michael, vážně chceš? Vážně bys chtěl tamto? Toto? Jako... Hele... Je to zadarmo, tak proč to nevzít? A to jsi tam byl tak dlouho, Michael? Jsi tam ještě zůstal na kafe, ne? Ještě víc jak na kafe. Okej. Proč limuzína? Okej. Já se chci dívat dovnitř. Ach jo, tak se budeme chvilku dívat na tady tu komedii. Ach jo. Nejde to nějak přeskočit? A jde to přeskočit. Super, tak jsme tady. No my bychom byli někde... To by trvalo, než bychom sem dojeli, tak já jsem to trošku zkrátil. A... Jo. Nemůžem trošku zrychlit? Jimmy, vypadáš strašně. Vážně strašně. See me, kid. I think I got a project that would be perfect for you. Oh, that's fantastic. It's called The Closet. Really modern stuff. Pervert. Come on. No. Let's go over here. She's lying, okay? I never had surgery. Come on. Milton, hi. Sorry to bother you. Quick question. Get in here tight. Loved the movie. Oh, thank you so much. I appreciate it. When you were that polar bear and you had to eat your baby, I mean, that okay. Was... All right, Jesus Christ. That was emotional. Can I just have a hug? That really affected me. All right, I gotta go. Thank you so much. Excuse me. Come on, let's get in there. Ah, Laszlo. Oh, shit. Come on, shit, dick. Where the hell is she? Looks like she stood you up. Hey, hope I'm not too late. I wouldn't miss this for the world. Devin, the fuck are you doing here? Hey, what a movie, huh? Meltdown. Congratulations, Mikey. We did it. Hey, let's get a picture, huh? You, me, the proud producer. Such a pleasure working with you. You see, I was here. Unlike your wife. Seems to be stuck at home. You twisted fuck. You're a dead man. Let's go, Jim. Come on. Okay. What's happening? Asi si něco podělala. A jo. Limuzínu asi nepojedem. Vezmeme si tady to Lambo.
A musíme zachránit naši rodinu. U ne. O ne. To jsem nechtěl. Ne. Ty vole, všetci mě jezděte to do cesty. Jasně, proč ne, že? Proč ne? Ještě ty teď přede mnou mi zajít do cesty. No a ještě jsem se vám teda chtěl jednou omluvit za to, že teď dlouho nebylo video, nebo bylo video a třeba dva dny ne. A jo. Včera už jsem plánoval video, ale neměl jsem na to moc čas. Jako měl jsem na to jenom hoďku, tak jsem potřeboval natočit nějaký rychlý, něco rychlýho, natočil jsem Fortniteko. Ale to Fortniteko se mi neuložilo, takže jo. Hajzle. Okay. Fire in the hole. To jsem nečekal. To jsem vážně nečekal. Zopakovat a tentokrát se na to počkáme. Tak jeden. Druhej. Třetí. Alright. Kde je vůbec Jimmy? Tak. Brokovnice. A ne. OK, do. Tak jsem asi vylízat neměl. To není schopnost Trevora být nesmrtelný. OK, no. Neither do I. Just keep calm. I'll find Trace. You just stay down, sweetie. A my nemáme nic jiného než raketomet. Tak, super. Trošku nám hoří dům. A já to nemám jako jak? Oni hoří. Ach jo. Ty vole. Ne, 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 ne. Běž pryč. Já vůbec nevidím. Stop that shit
Já je vůbec a nevidím, ale vůbec. Jeden a druhý. Už jsou všichni mrtví? Okay. Tak jedna mise by byla za námi a OK. Tak to máme za náma a máme tady velký háčko. To bude asi nějaký hejst, že? Počkat. Že to nebude už hlavní hejst? Doufám, že ne, protože pokud jo, tak... Ty jo. No nic, no. Já se vám ozvu, až tam budu, takže čau. Tak jsem tady a jo. Zajímá mě, co to bude za misi nebo hejst. Doufám, že to nebude ještě poslední hejst, protože GTAčko je úžasná hra a nechtěl bych takhle skončit. I když my vlastně máme jenom 60% hotový, takže to jen tak neskončí. Hey. Sorry, I'm late. Oh, we were just talking about you. Well, don't worry. Another few hours you never have to talk about me again, Trevor. You're the one who likes to talk. Watch your back, you two. That's all I'm saying. Fuck you. Fuck you. Excuse me. Thank you. Okay, this is it. Well, we have two options. They're both a little out there, but then again, what do you expect? Okay, option one. We hijack their armored cars. We take the crews hostage, and then we infiltrate the depository. Now, once you're in there and you've got the score, we send in a team of modded cars. You load up, you get out. And we need to infiltrate the transportation grid and manipulate it to aid our escape. But option two, cause a distraction out front, make them think we're dumb. Well, we've never had a problem convincing people of that, have we? The other guys will be drilling, taking what they can. You're gonna be the distraction. Always the attention seeker. You know, for a guy who's always stepping on his friends to get ahead, he has an unfortunately low sense of self-worth. Okay, let me show you the board. To recap, these are our options. We try to make them. Okay, to slyšet nepotřebuju, nic nepotřebuju slyšet. Bla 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 bla. Tak. Vrtulník nebo auta. Mně ten vrtulník přijde takovej nedodělaný. Pokud byste chtěli vidět vrtulník, tak se podívejte na videa od Agrailuse, ale já si dám prostě auta. Žádný Čech ještě nikdy, když hrál GTAčko, nedal auta. First
Tady bych dal osmičku. Jo. Tady bych dal asi... OK, tak dám trvarovýho toho. Tady ten a ještě někdo. 100% tady ta. No. Tak jo. Super. Traffic in this town, you control the streets. I think it could work. It will work, as long as we're ready to move now. Come on, I'll take you to the equipment. Fucking asshole. All right, let's go. Okay. Jsem měl dlouhý úvod a to je celá mise. Jsme se na to podívali. Okay. A tady mám jenom to, že nám přijelo to auto, takže zatím tam žádnou zprávu o tom hejsu nemáme a hele. Už jo. Ne. Lester nám poslal zprávu. Jo, chápu, tak uděláme ten haste setup. A, ale, ne, díky Tracy, nechci tě vyzvednout. Tak no. Steal the police one. Má tlumič? Nemá. Má tlumič? Nemá. Má tlumič? Má. O ne, já to nedokážu přelíst, že? Ach jo, to budu muset obejít. By the way, pokud byste nechtěli platit za to auta vzatí... že si vezmete to auto zpátky, tak můžete vylíst jenom sem a... Jo. Oni o nás možná ani nemuseli vědět, kdyby odjel. Mě napadlo, ale pak se v zápětí otočil a už bylo pozdě. Ale ztratíme. Bylo lehký. No a už nás mají z dohledu. Ne, už nás nevidí. A už nás vidí zas. OK, tak to nebude zas tak lehký. Protože očividně tady to auto chtějí. Musel jsi mi zajet přímo před to, kde jsem chtěl zajet. Pane bože. Tak. Policajti jsou dole nebo nahoře tamti? A tady ten je nahoře. Tady ten je dole. Jeď. A couvačka. O ne, oni na mě zase přišli, jak to že? Ach jo. Říká co? Oni nevědí, kde jsem.
Tak to můžu využít. Že zajedu úplně sem. A doufám, že nás neodhalej. Asi ne. Asi by nás neměli odhalit. Prosím. OK, no. Tak to máme. Čau, Pohlové, já jsem to auto, který jste před deseti sekundama hledali. Ne. Vypadá to, že si ho tady zaparkujeme a už ho dlouho neuvidíme. Mission passed. OK. Super. Tak to máme za sebou. Tady bych dnešní video asi zapichnul. Ještě počkáme, co budem volat Lesterovi. A necháme to být. Máme nějakou novou misi. Ne, už tady má jenom ten Franklin a jinak jsou vedlejšáky, ale vedlejšáky se mi moc dělat jako nechcou lidi. No nic, no. Já vám děkuju za sledování tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, sdílení, odběr a jo, u dalšího videa. Nazdar!